Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál JIS-123 se věnuje vzorcům pro výpočet aritmetické posloupnosti. Abychom mohli počítat příklady na aritmetickou posloupnost, musíme znát ještě některé další vzorce. Tyto vzorce vyjadřují následující věty. Věta 1, vzorec pro nth člen. V aritmetické posloupnosti an pro n od 1 do nekonečna s diferencí d platí pro každé přirozené číslo n, že an se rovná a1 plus n minus 1 d. Věta 2 vyjadřuje vztah mezi rtým a stým členem. V aritmetické posloupnosti an pro n od 1 do nekonečna s diferencí d platí pro každé dvě přirozená čísla rs, že as se rovná ar plus s minus r krát d. Věta 3. Součet aritmetické posloupnosti. Pro součet sn prvních n členů aritmetické posloupnosti an pro n od 1 do nekonečna, to je pro součet a1 plus a2 plus a3 plus a tak dále až plus an, platí, že sn se rovná n půl krát závorka a1 plus an. Všechny tyto tři věty se dají dokázat matematickou indukcí. V následujícím příkladě si ukážeme, jak se s těmito vzorci počítá. Pomocí základních vzorců pro aritmetickou posloupnost doplňte do tabulky chybějící údaje. Přitom v každém řádku tabulky je jedna úloha na aritmetickou posloupnost. Z prvního řádku vyčteme tyto údaje. První člen A1 je 2, nth člen an je 18 a součet prvních n členů této posloupnosti je 330. Prvním krokem je určení počtu členů posloupnosti n. Vyjdeme se vzorce pro součet aritmetické posloupnosti, z kterého vyjádříme, že počet členů n se rovná 2x sn lomeno a1 plus an. Můžeme rovnou dosadit, že n se rovná 2x 330 lomeno 2 plus 18, což je 660 lomeno 20, takže tato posloupnost má 33 členů. Druhým krokem je výpočet diference d. Použijeme vzorec pro nth člen. Odtud vyjádříme, že diference d se rovná an minus a1 lomeno n minus 1, tedy 18 minus 2 lomeno 33 minus 1. Snadno spočítáme, že diference d je 1 polovina. Třetím krokem je výpočet 10. členu posloupnosti A10. Použijeme vzorec A10 se rovná A1 plus 10 minus 1 d. Dosadíme 2 plus 9 krát 1 polovina, což je 13 polovin neboli 6,5. Všechny získané výsledky zapíšeme do prvního řádku tabulky. Takže v prvním řádku tabulky jsme doplnili diference d je 0,5, počet členů n je 33 a 10. člen této posloupnosti má hodnotu 6,5. Z druhého řádku vyčteme tyto údaje. Počet členů n je 14, nth člen je 140 a součet je 1050. První krok je výpočet prvního členu posloupnosti A1, kdy ze vzorce pro součet prvních n členů vyjádříme, že A1 se rovná 2x sn lomeno n minus nth člen. Dosadíme A1 se rovná 2x 1050 lomeno 14 minus 140, což je po úpravách 150 minus 140. První člen posloupnosti má hodnotu 10. Druhý krok je výpočet diference D. Ze vzorce pro nth člen vyjádříme opět, že diference D se rovná AN minus A1 lomeno N minus 1.
po dosazení 140 minus 10 lomeno 14 minus 1 a tak zjistíme, že tato aritmetická posloupnost má diferenci 10. Třetí krok je výpočet desátého členu posloupnosti, kdy dosadíme do vzorce A10 se rovná A1 plus 10 minus 1 D a po dosazení zjistíme, že desátý člen má hodnotu 100. Také tyto výsledky zapíšeme do druhého řádku tabulky. V druhém řádku jsme tedy zjistili, že hodnota prvního členu je 10, hodnota diference D je 10 a desátý člen má hodnotu 100. Nyní se budeme věnovat třetímu řádku. Z třetího řádku vyčteme tyto údaje. První člen A1 je 2, diference D minus 0,4, což je minus 2,5 a počet členů posloupnosti je 11. Nejprve vypočítáme nt člen posloupnosti AN ze vzorce pro nt člen. Rovnou můžeme dosadit 2 plus 11 minus 1 krát diference minus 2/5, což je 2 minus 25. Nt člen posloupnosti má tedy hodnotu minus 2. Druhý krok je výpočet desátého členu posloupnosti, kdy dosadíme do vzorce A10 se rovná A1 plus 10 minus 1 D, tedy 2 plus 9 krát diference minus 2/5, což je 2 minus 18/5, s konečným výsledkem minus 8/5 neboli minus 1,6. Na závěr vypočítáme součet prvních 11 členů této posloupnosti. Dosadíme rovnou do vzorce, tedy 11 polovin krát 2 plus minus 2, tedy závorka se rovná 0. 11 polovin krát 0 je 0 a součet prvních 11 členů je tedy roven 0. Zapíšeme získané výsledky do třetího řádku tabulky. Zjistili jsme, že nt člen má hodnotu minus 2. Součet členů této posloupnosti je 0. A desátý člen má hodnotu minus 1,6. Ze čtvrtého řádku vyplývají tyto údaje. Diference D je 3, počet členů posloupnosti je 10 a součet prvních 10 členů je 145. První krok je výpočet prvního členu A1 a ntého členu posloupnosti AN. Pro výpočet sestavíme soustavu dvou rovnic o dvou neznámých. První rovnici pomocí vzorečku pro výpočet součtu. Dosadíme 145 se rovná 10 polovin krát A1 plus AN. Druhá rovnice je ze vzorce pro nt člen. Dosadíme, že AN se rovná A1 plus 10 minus 1 krát 3. První rovnici pak upravíme do podoby 145 se rovná 5 krát A1 plus AN a celou ji podělíme 5, tak získáme vyjádření 29 se rovná A1 plus AN. Druhá rovnice je převedena do podoby AN se rovná A1 plus 27. Z této rovnice můžeme rovnou do první rovnice dosadit za AN a zjistíme tak, že 2 se rovná 2A1, takže první člen má hodnotu 1. Známe-li první člen, můžeme dosadit do druhé rovnice a vyjádřit, že nt člen AN se rovná 28. Zbývá vypočítat desátý člen posloupnosti A10, ale musíme si uvědomit, že počet členů posloupnosti je 10, proto také desátý člen má stejnou hodnotu jako nt člen, tedy 28. I teď zapíšeme výsledky do čtvrtého řádku tabulky. Na závěr provedeme rekapitulaci výsledku. V každém řádku tabulky máme jinou barvou vyjádřeny získané výsledky.